Zdravím vás z Jordánska. Udělal jsem si semka výlet přes Velikonoce. První moje kroky mířily do Petry po stopách Nabatejců. Teďka jsem právě u monastery, chrámu, kam jsem se vyškrábal. No, tak uvidíme, jaký to tady bude. Petra, to jsou takový prachovský skály Blízkého východu. No, dobře. Vůbec byste ale neřekli, že právě tady se skrývá jeden ze 7 novodobých divů světa. Turistický centrum je vstupní bránou do města, který svoji největší slávu zažilo po osídlení nomádským kmenem Nabatejců, k němuž došlo někdy kolem 4. století před naším letopočtem. Přibližně po kilometru se dostanete do soutězky Sík, která je jedinou přístupovou cestou do města. After you, Junior. Yes, sir. Zatímco pan Jones pořád někam chvátá, my si vstup do Petry pěkně vychutnáme. Tak, já jsem se právě vyškrábal na nejfotogeničtější místo v celé Petře. Je to takový malej kopeček přímo nad pokladnicí Al-Kazneh, kam vás pustí za 10 jordánských dinárů. No tak neberte to. O žádnou pokladnici ale ve skutečnosti nejde. Al-Kazneh, podobně jako další zdejší stavby, byl vytesaný přímo do pískovcové skály a původně byl zbudovaný spíš jako mauzoleum. Stalo se tak někdy kolem 1. století našeho letopočtu za vlády nabatejského panovníka Aretase IV. Pokladnice se jí začalo říkat až v 19. století, protože místní beduíni věřili, že tady nahoře je schovaný nějaký poklad. No, nebyl, ale označení jako pokladnice už Al-Kaznehu zůstalo. Petra samozřejmě není jenom pokladnice Al-Kazneh, ale touhle soutězkou se můžeme vydat dál do centra města. Petra byla založena na tomhle místě jakožto na uzlu tehdejších významných obchodních cest. V roce 106 našeho letopočtu vkročila do Petry noha římského legionáře a od té doby bylo město pod nadvládou Římanů. Ti se postarali i o rozšíření klasického římského divadla, od kterého se můžeme vydat kolonádní ulicí k velkému chrámu. Ten byl vystavěný někdy v 1. století našeho letopočtu a stejně jako u dalších budov v Petře, ani u něj není jasný, jakýmu božstvu byl zasvěcený. Dokonce ani není jasný, jestli šlo o chrám nebo spíš o administrativní civilní budovu. Z kolonádní ulice máte i super výhled na královský hrobky tohodle města, který někdy ve 4. století prošlo ničivým zemětřesením a svůj význam definitivně ztratilo asi v 7. století, po kterým upadlo na dlouhou dobu zapomnění. Po několik staletí pak byla Petra tajemstvím místních beduínů, až ji v roce 1812 objevil švýcarský cestovatel Johann Ludwig Burckhardt převlečení za arabského nomáda. Pokud by vás zajímalo, jak vypadají hrobky uvnitř, tak asi nějak takhle. Nejde přitom o žádný malby, ale přirozený zbarvení jednotlivých vrstev zdejšího pískovce. Kolonádní ulice je zakončená bránou, projdeme kolem Kasr al-Bind a vydáme se do kopce za asi druhou nejznámější stavbou celé Petry. Klášter ad-Deir je podobně jako pokladnice celý vytesaný do skály a jeho původní účel není úplně jasný. Někteří se domnívají, že byl zasvěcený nabatejskému královi Obodasovi I., který byl po své smrti zbožštěn. Tak, Petru máme úspěšně za sebou a je čas se přesunout do další známé jordánské lokality. Z Petry se přesouváme na jih Jordánska, do pouště Wadi Ram. Je to tady taková nádherná krajina, jak na Marsu. Pouště zapsaná na seznamu světového kulturního dědictví UNESCO a natáčely se tady i krásné filmy, jako třeba poslední díly Star Wars.
Jak mi řekla naše skvělá sprayvodkyně Petra, natáčel se tady i film Lorence z Arábie a to za mnou jsou ikonický pilíře moudrosti. Povozíme se na džípech a potom si prohlídneme poušť taky z hrbu velblouda. No, myslím, že jedna jízda na velbloudovi mi na celý život bohatě stačí a už se docela těším na čajíček v místním beduínském stanu. No a po malým občerstvení je čas trošku zvířit místní písek a vyrazit zase o kus dál. Cestou po Jordánsku se zastavíme taky na hoře Nebo, odkud Mojžíš údajně pohlídl na zemi zaslíbenou, do který se ale už sám nedostal. Tato, řekněme, Mojžíšova vyhlídka nabízí pohled na Mrtvý moře, západní břeh, město Jericho nebo řeku Jordán pro ty, kteří mají opravdu dobrý zrak. My se ale do země zaslíbený nevydáme a budeme dál pokračovat v cestě po Jordánsku. Tak, teďka se nacházím v Džeraši, v městě, o kterém se říká, že ho založil sám Alexandr Veliký při svým dobyvačným tažení světem, společně s jedním ze svých generálů. Na toho se nesmí zapomínat. Tím generálem, na kterýho se nesmí zapomínat, je Perdikas a traduje se, že město bylo založené někdy kolem roku 331 před naším letopočtem jako vejminek pro starší makedonský vojáky. Džaraš byl součástí sdružení Dekapolis, neboli 10 nejvýznamnějších měst starověkého Blízkého východu. Slávu města asi definitivně udupalo do země až ničivý zemětřesení v roce 749. Za doprovodu tradiční hudební produkce se vydáme na další cestu. Cílem je tentokrát Mrtvý moře a jdu ho, nebo lépe řečeno běžím ho, očíhnout při západu slunce. Mrtvý moře je nejníže položeným suchozemským místem na zeměkouli a vlastně to není moře, ale bezodtoký slaný jezero. Tak schválně, jestli je Mrtvý moře tak hustý, jak se říká. No jo, tady se fakt neutopíte. To je nemožný se tady utopit. Ta hustota je daná obrovskou salinitou, neboli koncentrací soli, která tady dosahuje asi 34%. V první části výpravy po Jordánsku jsme šli po stopách nabatejců a na konci výpravy jdeme po stopách nabahnějců. Je to tak, bahno z Mrtvého moře má údajně příznivý účinky na pleť a pokožku. Válečka, která se koná v Mrtvém moři. Prostě ležím na vodě a ležím. To je fajn, ale je potřeba se odvalit zase o kus dál. Čeká mě poslední den v Jordánsku, strávím ho v hlavním městě Amán a začnu u téhle mešity krále Abdulláha I. Mešita byla postavená v 80. letech 20. století, a to na počest už zmíněného krále Abdulláha I. Ten byl podobně jako ostatní vládci jordánského hašemického království potomkem proroka Mohameda, a to v 38. generaci. Hned vedle mešity se nachází i kostel Panny Marie. Rychle si v mešitě odskočím a půjdu se po Amánu trochu projít a najít snad i něco dobrýho k obědu. Oběd se povedl výborně, trochu se nakopnu zde tradiční tureckou kávou a vyrazím dál. Tak, po obědě jsem se konečně vyškrábal na amánskou citadelu. Speciálně pro moji mámu dodávám, že to bylo hodně do kopce. No a teďka je odměnou ten nádherný výhled na Amán z vršku. Citadela je historickým centrem města a tyčí se na kopci, který byl středobodem království Amon už někdy v 18. století před naším letopočtem. Od Amonitů byl zřejmě odvozený i dnešní název města Amán.
Dominantou amánské citadely jsou pozůstatky Herkulova chrámu, který můžete vidět takhle pěkně za mnou. No a nebo ještě lépe přede mnou. A to je z Jordánska vše, přátelé, těším se na viděnou u dalšího videa.